Kozmická a mateřská základní škola se opět vrátili ke krásné jarně velikonoční tradici. Po třech letech jsme se vrátili k tradici velikonoční výstavy, kde děti připravili výrobky, různé výpěstky, ale letos jsme to všechno zaměřili s tím, že výtěžek této akce bude věnován na charitativní účel. My podporujeme už třetí rok chlapečka s nevyléčitelnou nemocí a letos bychom chtěli poslat trošku větší částku, tak doufáme, že se to sejde, že lidé ocení výrobky dětí. V prostorách školy připravili výstavu děl všech žáků. Tuto akci také spojili se dnem otevřených dveří. V souvislosti s výstavou, abychom rodiče přilákali, tak jsme udělali i den otevřených dveří, kdy mohou navštívit výuku a podívat se, jak jejich dítky prospívají. Rodiče tak mohli zhlédnout nejen krásnou výstavu, ale také výuku jejich ratolestí. Vestibul, chodby i třídy školy byly vyzdobeny krásnými výrobky s jarní a velikonoční tématikou. Výstava je úplně prostě nádherná, jako dýchne to na mě opravdu takovýma velikonocema, takovým klidem vlastně, dá se říct, že pro mě teprve dneska vlastně začne ta pravá atmosféra. Takže je to ohromující, opět je to hodně receptů prostě, jak se z maličkostí dá udělat krásná věc, což je obdivuhodné. Děti s učitelkami tvořili z mnoha různých materiálů, ke zhlédnutí pak byly například zajíčci vyrobení z textilu, dřeva či papíru. Svoje obrázky k charitativní výstavě připravili i děti v mateřské školce ve vestibulu, kde budou mít vlastně dnes i den otevřených dveří pro rodiče. Malí výrobci ukázali, že tvořit se dá z čehokoliv. Všechny vystavované výrobky byly také určeny ke koupi. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se zúčastnili, především paním učitelkám, které byly opravdu úžasné letos, a když se rozhlednete kolem, tak uvidíte, že ta práce, že jí bylo opravdu hodně. Samozřejmě, že bych chtěl poděkovat celému učitelskému sboru, protože opravdu ty děti vedly k tomu, že tady vytvořili nádherné věci, a myslím si, že se nemají za co stydět, a ještě jednou obrovské díky. Z Kozmic Lenka Racko. Kolik má věk? Náš? Počítej to.